Hej vám dobrý den a vítám vás u dalšího videa na kanálu Zítech. Dnes se podíváme na další z novinek, které najdete ve Visual Studio 17.6. Podíváme se na API Explorer nebo API Endpoint Explorer, podíváme se na možnosti automatického generování API Endpointu a podíváme se na grafické uživatelské rozhraní pro migrace Entity Framework Core databází. Já si tady vytvořím nový projekt. Uh, nový projekt uh, podle šablony ASP.NET Core Web API. Nazvu ho Moje API. Vypnu tady HTTPS. Řeknu, že nechci používat kontrolery, to znamená budeme používat i minimal APIs. Uh, povolím uh, Open API Support, to znamená generování toho Open API dokumentu a potom Swagger UI. A zbytek nechám na defaultu. Takže vytvořím nový projekt. A uh, začnu tím, že budu chtít rychle vytvořit nějaké apíčko. Já si tady vytvořím svoji oblíbenou databázi kontaktů. To znamená, vytvořím si tady ve složce data uh, soubor kontakt.cs uh, a tady přidám nějaké. Je v podstatě jedno, jaké to jsou. Mám tady prostě klasiku, jako ID, first name, last name. Je to jenom demo. Tak, mám připravenou scénu. A nyní budu chtít pro tadyhle tu entitu automaticky vytvořit vlastně všechno. DB kontext a uh, API, které umožní přes restové rozhraní s tou entitou pracovat a tak dále. Takže si tady přidám uh, add New Scaffolded Item a můžu si tady vybrat novou věc: API with read, write, endpoints using Entity Framework. Ne API controller, ale API. To znamená, že budu používat ne ASP.NET MVC, to znamená no, web API kontrolery, ale budu používat takovéto minimal APIs. Spustím si tu šablonu. A musím si tady vybrat, pro který model budu chtít ty endpointy vytvořit, takže kontakt. Endpoints class bude třída, ve které budou ty endpointy definovány, přes kterou se budou registrovat. Takže já tady udělám kontakt endpoints. DB context Nemám tady vytvořený vlastně v tomhle okamžiku žádný DB kontext, protože budu chtít, aby mi to vytvořilo i ten DB kontext se vším všudy. Takže si tady přidám uh, název třídy, který chci, aby vytvořil. Database provider můžu si tady vybrat ze čtyř nejběžnějších. Já tady použiju SQLite, protože je s ním nejjednodušší práce. Kliknu na Add a teď bude za mě chvíli pracovat Visual Studio. Nějakou chvíli to zabralo, ale taky to vytvořilo poměrně dost kódu. Pojďme se na něj podívat. V první řadě mi to tady vytvořilo moje API kontext, vytvořilo mi to ten DB kontext, který zpřístupní mojí databázi. Dále pak do program CS mi to přidalo pár věcí. Přidalo mi to tady addDB kontext, registraci, SQLite, odkaz na Uh, upsettings a zároveň mi to do upsettings vygenerovalo nějaký pseudo náhodný název toho db souboru. Uh, přidalo mi to tady uh, volání toho uh, swagger UI. Uh, tadyhle toho si nevšímejte, to jsem tady nechal omylem z uh, toho web api demo, kde je nějaký weather forecast. A Zavolalo mi to tady Map Contact Endpoints, což je extension metoda, která je definovaná v té mojí statické třídě Contact Endpoints. A e, mám tady mapování e, v základních operací, takže získej všechny entity, e, tady je získej jednu entitu, e, aktualizuj entitu, e, vytvoř entitu, smash entitu. Takové to klasické select, insert, update delete, které bychom asi čekali. No a Uh, než bych to mohl spustit, tak ještě musím zařídit, aby existovala ta databáze, aby tam třeba běžely migrace a takovéhle záležitosti. A k tomu slouží další z novinek, které jsou k dispozici, totiž grafické uživatelské rozhraní pro uh, migrace. Protože až dosud migrace sice byly podporovány, ale neměly žádné naklikatibilní grafické rozhraní. To znamená, museli jste používat buď to .NET EF, anebo v takovém tom PowerShellovém rozhraní e, AdMigration a tak dále. Teď tady máme možnost v Connected Services najít to správné databázové spojení, to je tadyhle ten SQLite můj, a zvolit Ad Migration. Já tady zadám nějaký název, mezi tím mi to našlo ten db kontext, kdyby jich bylo víc, tak bych si tady mohl vybrat. A teď mi to vytvoří pojmenovanou migraci. Vidíte, že mi tady vznikla ta složka Migrations a ta migrace Initial Create, která mi vytvoří tady tu jednu tabulku, kterou tam mám. Mám možnost tím různým způsobem nakládat, buď to bych si mohl tady do program CS přidat kód, který mi e, spustí tu migraci programově, a e, nebo tu migraci můžu spustit ručně. Já udělám obojí, můžu spustit tady samozřejmě update database, zase bude chviličku trvat, než to najde ten správný DB kontext, a migrace v něm, kliknu na finish, a byla vytvořena tadyhle ta databáze moje API context pomlčka něco.db a byly do ní aplikovány migrace, které potřebuju. Pokud bych to chtěl řešit programově, tak si to tady musím napsat a ukážu vám další takovou zajímavou věc a to je GitHub Copilot, umělá inteligence, která nás má všechny připravit o práci. Já tady začnu něco psát using Var a už k tomu asi dochází, co bych tady sem mohl chtít napsat. E, šedivě tady mám nějaké Create Scope, e, Ensure Created a tak dále. Tentokrát se netrefil úplně přesně, on je to takové půl na půl, že někdy mi tady automaticky dá ne Ensure Created, e, ale e, Migrate a někdy tady dá jenom to ensure created. Takže musím ten vygenerovaný kód trošičku upravit, ale i tak mi tady GitHub Copilot docela pomohl. Uložím změny a otevřu si tu aplikaci v prohlížeči. Otevře se mi klasické svagrovské uživatelské rozhraní, takže já si tady třeba vytvořím nový kontakt. Bohužel to není natolik inteligentní, aby to z té entity odstranilo to ID, které tady nepotřebujeme. Takže tady zadám nějaké údaje a kliknu na Execute. Vyklanalo mi to ten HTTP request a uh, tady vidíte, že to teda proběhlo správně, 201 created a tak dále. Ukážu vám poslední novinku a tou je uh, Endpoint Explorer. Protože vy nemusíte využívat tady ten svagrovský uh, demo HTML klient, ale můžete využít Http klienta, který je součástí Visual Studio. Já jsem o tom REST klientovi natočil samostatné video. Tam jsem natočil o pluginu pro Visual Studio Code. Velké Visual Studio v sobě ten plugin má taky. Bohužel toho neumí tolik jako ten Visual Studio kódovský. Doufejme, že se časem naučí takové věci, jako jsou ty pojmenované requesty a podobně. V každém případě úplně základní nějaká podpora tady je taky. Když se v okně View nebo v menu View řeknete, že vás zajímají Other Windows, tak si tady můžete zvolit Endpoint Explorer. A když si refreshnu to, co tady je, tak mi to v projektech najde všechny restové endpointy. To znamená v tomto případě uh, ty minimal APIs, uh, ale najde mi to i v kontrolerech a tak dále. A vidíte tady podobně jako to svagrovské rozhraní napsané ty endpointy, jejich metody a tak dále. A je tady informace, jako kde se dají najít, v jakém souboru jsou definovány a tak dále. A když si tady kliknu pravým tlačítkem, tak mám možnost kromě Open Indie Editor, což mi otevře. Kde to je deklarováno, tak mám možnost si tady zvolit Generate Request a ono mi to vygeneruje nějaký jednoduchý rest soubor, který mi zavolá to moje APIčko. Je to jenom základní podpora. V žádném případě to není natolik komfortní, aby to dokázalo třeba přes Open Api vytáhnout všechny ty údaje, aby mi to třeba tady pro post dokázalo vygenerovat request, který bude mít to tělo, které odpovídá syntakticky, tak jak to dělá Swagger. Nezbývá než doufat, že Microsoft ten Endpoint Explorer vylepší a že si to dokáže poradit i s tímhle tím, protože zatím to jako není úplně komfortní, ale je to taky první veřejná verze, která je k dispozici. Tahle ta automatizace nepřináší nic úplně převratného. Nedokážete pomocí ní udělat něco, co byste bez ní nedokázali udělat vůbec. Nemyslím si, že zrovna ten scaffolding je něco, co změní svět, i když pro nějaké extrémně jednoduché aplikace, kde opravdu chcete jenom prostě přehazovat data lopatou do databáze, to může být dobré. Ale může se hodit, že máte k dispozici to rozhraní pro vytváření migrací, protože nemusíte ručně instalovat ty nugetové balíčky, které jsou potřeba. A ostatně ani ten API Explorer není úplně k zahození, i když doufám, že se toho čas se naučí mnohem víc.